Pelikán se musí dokrmovat, protože se nemůže potopit, má dutý kosti a zastřihávají se jim křídla, aby nám neulítli. Když se mu podaří zlidnout, tak spadne zpátky, protože neudrží rovnováhu. Tak takový ty šedobílý, tak to je pelikán kadeřavý a to růžový, to je ten pelikán bílej. Je to vlastně to samé, jak u nás je kráva domácí, tak tam to je v Africe domorodci, mají dva kusy. Délka pro výšky je 3,8. Antilopu losí, je to čtvrtá největší antilopa. Antilopy losí stojí před náma, zatáčce stojí jeden na silnici a čtyři ležejí ani u silnice. Tak to jsou antilopy, u kterých má jak samička, tak sameček rohy do vrtule. Dorůstají až 40 cm délky. Tam po levé straně vzadu takový ty tmavý, tak to je pak kuď modrý. A jak ležejí to stádo, tak to jsou udržky červené. Zvířata se v safari dokrmují jak zeleným, protože zeleného tady moc není, to všechno stíhnou spásat, tak senem a takový dávat se jim tak 2000 zvířat. Dosahují rozpětí až 2 metrů. Samci dorůstají až do hmotnosti 900 kg. Pozor nahoře. Tento most nebyl projektován pro tyhle vysoké autobusy, takže pozor. Mají tady 3 telátka, nejstarší telátku jsou 3 měsíce. Metr osmičky. Ale nalevo zase jsou před námi zebry čepmenový a hned vedle nich nalevo i napravo jsou pakoně modří. Jsou to agresivní zvířata, když jsou 3 pohromadě, tak dokážou napadnout i člověka. Mají zde 4 telátka, nebo 5 telátek, nejstaršího je taky 3 měsíce a všichni se narodili tady v safari. Tak inženýr Wagner přivez tyto modušky červený, 3, 2 samičky, 1 samce a už 274 kusů se vyexpedovalo a dovedli to jim otevřit. Modušky vydávají ze sebe pižmo, kterým si chrání jak kůži, tak srst. A toto pižmo jde i do masa, tím pádem nejsou svolny. Před námi u cesty leží antilopa vraná. Jsou to samotáři a antilopy koňský vlastně ležejí ve stínu na kraji lesa. Jak samci, tak samičky mají rohy. Tady ještě máme napravo úplotu odušku, jelenovitou. Teď je napravo. Vzadu jsou i odušky. Jinak dejší zoologická je vlastně zaměřena na chov sudokopytníků a antilop. Toto je poslední brána, pozor dole na ruce.
A když se podíváte za bránou nalevo, ten domeček, tak to je zimoviště. Je to zimoviště pro tu antilopu koňskou a pak koně bělousasího. Dává se sem 40 kusů a z důvodu toho, že nesnášejte přepravy a transporty. Tí první máme tady po pravé straně, jsou vodní ptáci. Jsou tady různé kachny divoké, březňačky, husy divoké. Přilétají sem i volavky popelavé, ty jsou pro nás cizí, ty sem jenom zalétají a snaží se přiživit. Mě ukazují, někdy jsou tady až tři. Jakmile se tam udělá stín, tak zase žel vymizí. Za druhými tam už mají volný výběh. Na druhém rybníce uvidíte pelikány. Tito ptáci se nepotápí jako kormoráni, protože nemohou. Mají podkožní vaky a duté kosti. Zvířata se nám tady chovají jako ve volné přírodě, přebíhají různě, pastviny volí podle své chutí. Některá je prázdná, jinde jich je zase zluk. Řibátky taky tady využívají stínu. Řibátka všechna se rodila tady na pastvinách. Zoologická zahrada vlastní asi 6 druhů zeber. Jsou to nyjalidí jiné samičky, jejich zůstávají světlé celý život, i barvu srsti nemění. Tyto mladíci je voda a v tom se koupou. Už jim vyrůstají růžky, jsou tady taky 2 měsíce narozený. Taky se všechny rodili tady na pastvinách. A tady, když se podíváte do lesa, tak máme tady velká... Před námi v zatáčce je odchytná stanice.